Součást života. Zábavné zaměstnání. Radost. Láska. Ráj na zemi. Je to život. Bordel na kolečkách. Divadlo, to je poslání. Divadlo je poslání. Svoboda. Radost z práce. Splněný sen. Neměnil bych. Sonda. Zrcadlo. Který má způsob života. Divadlo je zlatou lodí, lodníky jsou na ní herci. Jitka. A peníze. Je lidi. Rodinu. Přetvářka. Smečka, kam patřím. Zábava! A radost!